Jako canalis cubitalis označujeme průchod mezi caput humerale et ulnare musculi flexoris carpi ulnaris. Canalis cubitalis navazuje na kostěný sulcus nervi ulnaris humeri. Probíhá zde nervus ulnaris. Nyní si oddemonstrujeme canalis cubitalis na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Canalis cubitalis je štěrbina mezi caput humerale a caput ulnare musculi flexoris carpi ulnaris. Navazuje na kostěný sulcus nervi ulnaris humeri. Skrz canalis cubitalis probíhá nervus ulnaris.